To byly botičky, co? A já to mám osobní zkaz pro Bagarovou, jo? Bagarova, čum na to. Taky vzorek, to se ještě nečuchala. A mám tu osobní vzkaz pro Krasku Bagarovou. Ti říkám, že taky vzorek, to se ještě nečuchala. Piva, ještě jedno, to je strašný smrad. Tak, máš? Má tu někdo deodorant? A mám tu osobní vzkaz pro krásnou Bagarovou. Děvuko, ti říkám taky vzorek, to jsi ještě nečukala. Zdur děcka, to už zase v úterý se na vás těší. Máme pro vás děcka exkluzivní reportáž o Agatce Hanichové. Víte, jak přišla na reportáž? Pyžamu, no, úplně gaz na tvrdo, bez podprdy. A ještě tu máme aj Moniku Bagarovou, bo víte co, ona prý normálně fetuje. No, máme důkaz, takže čumte, v úterý na očku v 9 večer. A čemu tu mám konec, ani já sám nevím.